ráno, je pondelok, skoro ráno, je 6 hodín, skôr než pôjdem na stavbu pracovať, tak mám ešte dneska jednu úlohu, musím si obuť pneumatiky. Dobře ty, dobře, Mareček nezapomněl. A ta jedna už je vypitá. Jedna už je vypitá. Ne, kámo, já už jsem si vypil a já se musím pustit do práce, protože za chvíločku musím letět kam? Tam, kam všichni očekávají, na stavbu. Co máš? Mám Tak teď už jenom obrousit auto, nalakovat. postavit dům. Jaký? Jo, myslíš tam tu plechovou kysňu, co tam děláš? Jo, to je náhodou dobré. A jenom náhodou možná tak, no. Tak jo, Mariš. Čus. Znovu na stavbě. Plný optimismu a elánu. Tak, důležité, že ma to baví. Dnes je úterý, jelikož už čtvrtý deň po sebe vykržujem diery a moc ma to nebaví, tak zase pre zmenu dozváram vlastne posledné okno v pokojičku, aby som to pak mohol posledne posléze teda zatmeliť a zamalovať. Tak, máme zazváráno. Teď můžeme zvyšok zatmeliť a posléze zamalovať. Dneska mám na stavbě pomocníka. Je to takové poleno, ale má rozmer 10x10 a bez něho by som sa nezaobišiel. Je pokročilý deň a dáva mi zabrať len vyniesť materiál z auta, nářadí. Nicméně motivace. Každý deň by sme mohli spraviť aspoň 5 zhybov.
Tak aby sme dodržali nejakú tú statistiku, tak dneska zasa ďalších 5. Teď vám ukážeme malou prohlídku prvního patra. Musíme se tam nějak dostat. Zatím nemáme schody. Tak, a jsme tady. A oficiálně budou v těchto místech někde schody. Už se rozebírá podlaha. Jdeme do prvního patra. Po levé straně bude dětský pokoj. Rozměrově bude mít asi 20 metrů čtverečních. A počítáme s tím, že by se do budoucna mohlo rozdělit na 2 menší pokoje. Proto vpravo velké okno do ulice a vlevo okno do zahrady. Vrátíme se zpátky na chodbu. Tady někde v těchto místech budou dveře do koupelny, ty zatím vyřezány nemáme. Koupelna bude mít asi 10 metrů čtverečních. Před oknem uprostřed samostatně stojící vana. Umyvadlo. Toaleta. Bude. Krásný výhled z koupelny. Vrátíme se zpět na chodbu. Tak projdeme chodbou na druhou stranu domu. A tady bude šatna a ložnice. Zase rozměrově asi 20 metrů čtverečních. Z každého pokoje v prvním patře bude výstup na terasu. S výhledem do krajiny. Takže budou 2 kusy. Áno. A říkal jste, že to bude... Toto je vlastne kúpelka a toto je technická miestnosť číslo 2. To už sa spraví. Ale dal bych tam třeba půrný 20 mm a bude to systémově vlastně tady těsné. Áno. Jo, protože když vy tam dáte tu desku a já tam Áno. dám prvek, musím nechat něco na podložení a zase to o další centimetr nebo půl zvednu. Perfektní. Pátek, podvečer, čo je dôležité. Skvelé, máme zamieřené okna. A okna bereme, alebo budeme brať, alebo zamieřili nám okna z firmy Dekrop Zenec.